Nás ještě ten celý dlouhý program, hlavně mistrovství Evropy, jak už jsme slyšeli, takže každému tady věnujeme zhruba minutu na startovní rampě. Ahoj. Tak už nám tady přijela legendární Škoda favorit v pohárních barvách z roku 1993 a 1994. Hlavně chceme jít do cíle. To je do cíle, ano, tohoto vozu problémy se spolehlivou. Protože jde o vůz, se kterým Škodovka získala pohár ve dvou kolkách mistrovství světa v roce 1994. Diváci oceňují. We'll be right back.
Let's go.